naše spolupráce skončila tím, že Brunsvík je závistivá píča a vlastně to tomu Brunslovi všechno vrátí. A začal moc rychle vydělávat na to, že je mu 15 let. To je dobře, že začal vydělávat, když je mu 15 let. Jo, ale on dostal ke Slávě za 2 týdny a já jsem se na to viděl roka půl. A tak buď přející. A to je ten problém. To je extrém, kámo. Brunslice, až budeš koukat na záznam, že víš, že budeš, ty seš hroznej kokot. Fakt občas seš hroznej kokot, Brunslice. A já vím, že ty to uvidíš, prosím tě, vzpamatuj se. On Brunta vybanoval všechno. Já ti udám ty růzeušaty. Jedna kapitola skončila, druhá začne. Jako jestli si Brunca na mě něco zkusí, že mě třeba napadne venku, tak to ať se připraví fakt. Nechci zastrašit, že já se nenechám zastrašit. Čau Honzo, můžu se zeptat jenom, co máš za problém? A to je ten problém. Ano, je to oficiálně u konce. Šus. Čau Nikolko, pistolku. Nikolko, co říkáš na Bruncu? Čau všichni. Čau. Ahoj. Brunca dnes zase crazy. Nikolko, vy už taky nejste spolu s Brunclou? Čau všichni. Tak já zapnu ještě zvuk. Čau všichni. Haló? Čet, je tady třeba Nikolka pistolka? Já počkám, až vás tady budu víc a pak se vyjádřím sám. Jo? Tak kapitál končí, se vyjádřím, čet. Bruce za to nemůže, nemocný. Co s tím mám já dělat? Jestli nemocný, tak ať vole nic nedělá na internetu třeba. Mně to je v celku jedno. Martin je taky nemocné v klidu. Ok, dobrý, zase klidu. Jaké jsou dnešní plány, já jsem nevím, če. Já teď jdu světka, jsem tam poslouchal Bruncíka. Všichni dostali plnou dobu u Bruncly. Nechceš se kudy ty pro dnešek? Ne. Já se bojím jedné věci, co se může stát do budoucna, ale nebudu nic říkat. Kdy jedu za Izetem, je tady Honzo, to se pak taky domluvíme. Tak už to dropni. Ještě počkáme chvilku. Má day off, ale je tady? Haló. Tak. Co z toho permů Bruncíka? No. Takže rozhodneme v pátek. Já nevím, čet. To Honza záleží. Ale počkejte, hned se dostaneme ke všemu. Prostě vyjádření venku, kde mě tady poslouchají všude lidi. To je pěkný. Dobrý čet, když tak mě uslyšíte hůř. Takže co se stalo? Teď se vám nebudu vůbec věnovat, teď budu mluvit. Tak, co se stalo? Proč mám v titlu kapitola končí a nová začíná, jo? Takže dneska prostě zapnu stream Brunsly. Úplně v pohodě tam je, mluví se mnou v pohodě. Dobrý. Tak já chci, vole, udělat jednu věc, abych si mohl vybrat všechny ty peníze z donatu, protože to po mě chce, vole, občanku a tady to. A mi to samozřejmě zase nefungovalo, takže to budu muset udělat přes rodiče asi. No tak já se na 3 minuty odběhnu a zapnu znovu Brunsly stream. A tam vidím Hajzeta v chatu, jak mluví. Dobrý, nepište to, je to z nervózu. A tam, vole, píše prostě a nevím, už tam začal Brunco jet. Takže Brunco tam prostě jel už asi do Honzy, možná i do mě. Asi i do pistolky, já nevím, já jsem tam 3 minuty nebyl, tam se toho stalo tolik asi, když jsem tam nebyl. No a prostě tam Brunco jel do mě, do Honzy, vyzval Hajzeta do Kleše, Brunco, do pistolky, to prej bylo předtím, myslím, že do ní taky jel, že jo. Prostě vyzval Hajzeta do Kleše, pak mu říkal, že na ten pytel se nebude koukat, nevím, jestli to bylo na mě, vole, jako pytel, jako chápete, dobrý, tady zase nejsem vidět. Já nevím, jestli do mě, vole, že říkal, že nebudu se koukat na ten pytel, vole, nevím, jestli to myslel na Hajzeta nebo na mě, protože, dobrý, vole, tady koušek, super. Takže tam prostě do nás jel a pak tam něco začal, nevím, vaflovat prostě. A pak začal jet i do mě, vole. Já nevím, co mi ty tam říkal, ty vole, jsem to zapomněl. No nic, prostě to urychlíme, vole, prostě
ukončil, vole, se mnou spolupráci. Už to řekl na streamu, viděl jsem klip. Takže už s Bruncou nebude žádný content, nic do budoucna. Takže napište všichni velký F do chatu. Ale protože v názvu kapitola končí a začíná. Protože vole kapitola s Bruncou končí, ale chat. Já už bych svůj content, který mám naplánovaný do budoucna, využil nejradši teď, ale jde mi do toho fotbalová škola. A to nemůžu vole skipnout, protože vole dělám přijímačky a tak dále. A ta nová kapitola znamená, že prostě v létě to bude hodně zajímavý. Jo? Mám vymyšlený content skoro na celý léto. Pozor, aby tě Bruncla nenahlásil na finančák, nebo ti psal, že mu dlužíš prachy. Nemůžu mít žádný problém, ale nemluvte o tom, prosím. On je schopný tu dělat. Vím, co dělám v domu. Prostě mám content na celý léto, vole. Já jsem v pohodě. Akorát je to trošku těžký, jo, že to není úplně lehký poslat content, když můžu být v Praze. Takže prostě víkendy budou on top. To jste asi viděli teď, prostě poslední 2 týdny víkendy jsou wild. A plánuju to dělat takhle každý víkend, protože... Dobrá voda, hodný nápoj na stream. Mám content na celý léto, to se nebojte. Budeme hodně cestovat. Jestli si tady udržíte, tak investuju na to léto maximálně všechno do toho streamu. Takže router, scény, no ty scény už mám teď. Router, víc powerbanek, prostě všechno vylepším, jestli si tady budete držet furt vy komunita. Hlavně to stojí na vás, chat. Takže vy, co jste tady, tak sám pište W, že jste tady vůbec. Takže prostě se snažím to v létě úplně rozjet na maximum, až bych to rozjel teď ten content. Jako to, že mě Brunca opustil ze spoluprácí, mi až tak contentu nevzal, s ním dělám píčoviny a tak dále. Což můžu dělat všude. A do anime baru se asi můžu jít sám. Takže kam šapeš, nevím kam si s váma povídám. A za Izetem ne sám. Já nevím, jak to bude za Izetem, proto bych ho chtěl tady v chatu se domluvit. Uvidíme, jak to ještě budeme mít, protože ona má, vole, tu práci, no to má těžký s tou prácí, vole, že pracuje, vole, od noci až do 9 třeba. Takže moc nemá čas na nic. Jako na to lolko třeba taky moc ne. Ale bude to někdy snad, jo? To bude. Prostě mám contentu dost, chat. Je mi nic. Co je dnes za content? Chat, teď si s váma povídám, nevím. Teď mám vyjádření k dnešnímu super dramu. Takže prostě naše drama, nebo ta drama, naše spolupráce skončila tím, že Brunclík je závistivá a nevím, asi to prostě už bylo na čase, aby jsme se rozešli. Jako my chápete, ne jako rozešli, chápete, jak to myslím, jo? Ukončili spolupráce, jak by to řekl on. Protože furt byl prostě závistivý, vole, už mě nasral na té poutě, jak jsem byl ještě s Patrikem. Prostě jak se nás vystral, odešel pryč. Pak ještě vypůl streamil, tam hledáme jak kreténi a z chatu pak píšou, vole, že vole jsme dementi, že prostě nejdem za ním. Furt se urážel, záviděl, nevím, necháme to bejt, prostě už konec. A já mám na léto teda dost kontent. Jo, Honzo, čau, jinak. Co ten pátek, bude nebo ne? Já to nechám na to, mě to asi jedno. Jsem na něj dět. Necháme to úplně. V kolik? 5? Jo, v 5, já mám trénink o 4:30 pátek. Pátek zkuze vyjádření s Brunclíkem. Ne, vůbec. Do Maruza Max Green, to ještě uvidím. On pozval Max Green i Brunclíka, takže uvidím. Jestli tam pojde Brunco, tak... Martin, já nejsem zpravodajník, v pohodě. Budeme jenom do 4 do rána anime nechci v noci chodit po Praze. Já nevím, tak na tržnici koupíme... nic. Tady se klidu more. On je v klidu. Jsem starý už. Co neděle, tak neděle můžem. To mám čas kdykoliv, ale no možná... Jo, ráno jedu do fitka, že v pohodě.
Tak v neděli klidně můžeme. Mám za nic. Česom Brunca vybanoval všechno. Já už mám taky v bloku na Instagramu a všude. Já už nic nechci mít s tím společným. V pohodě, už mi to stačilo pár měsíců. V začátku byl v pohodě a už to stačilo. To je za storíčko do píče. Nic, chat. Story Brunca, podívej se. Já mám v bloku vlastně, takže to nevím. A já kouknu přes druhý účet na něj. Ty pičo, Nikolka pistolka, ty jeba, ty jeba? Ty vole, Nikolka pistolka. Ok, tak to je hodně, pa. Čet. Vlastně to tomu Bruncovi všechno vrátí. Já jsem s tím trošku i počítal. Když jsem viděl, jak se poslední dobu ke všemu chová, jsem to čekal trošku. Co ti udělal? Nic. Trochu karma, no. Ono se mu to vrátí, čet. Prostě, vole, nemáte být závistivý píči a nepíči a všechny za všechny. Ty vole, teďka mám babu, kvůli mě. Jinak nechci, abyste hejtili nějak Bruncu, nic mu nepište do zpráv, vole, je to zbytečný. Jste, vole, vás asi reportnej za to, ale nepište mu nic prostě. Jo? Já bych to uzavřel, už nic do budoucna nebudeme mít. A proč to říkám kurva, jako když to říká každý ty, vole, ty vyjádření. No nic, vlastně jsem se nespodal. Prostě necháme bejt a půjdeme dál, necháme to close. Nebo úplně, to je asi jedno. No, jako už delší dobu mě to docela sralo s ním být. To si budu. To jsem psal i Hajzetovi, myslím do DM, že už mě docela začíná srát. Hovno, prostě nic mu nepište. Jo, děkuju. Akorát se zase bude na někoho stěžovat. A Honzo, ty máš u něj ban? Permu nebo? Jo, má. GG. Bohužel si bude asi muset najít někoho jiného do dvou. Nebo jestli bude podle mě pokračovat on sám, tak on už je docela starý a nemáš takový smysl pro humor pro dnešní generaci. Tak to budou za chvilku ty streamy, nevím jak vypadat. Co si budu, jo? Jako třeba se mu ten content zlepší, třeba něco vymyslí. No nic. Jako většinou streamů, když je sám, tak brečí, vole, nebo sedí v práci a nebo je na jídle. To si nemyslím. Nevím. Jako možná, když dělá dobrý content sám, když leží, vole, v posteli a hladí si břicho. Necháme to radši pejt. Jo? Se lidi hají. Takže děkuju, dostali byl celou tuhle kapitolu tady se mnou. A Honzo, ty asi k tomu asi taky budeš dělat vyjádření, no. Co bych vám ještě k tomu řekl? Já vůbec nevím, kde jsem ani. Proč směr dostává vůbec? Co jsem dostal? To máš z těch drog? Takže čet, doufám, že se budete těšit na léto. Ten content budeme do léta nějak muset udržet v Praze asi. Přes víkend nebudu se snažit co nejvíc streamovat a jezdit pryč, kam nemůžu. Když to nejsem, když mám školu. Protože je pro mě škola asi nejvíc, i když já to beru, že je pro mě nejníž, ale nejvíc. Jo? Když na Gimplu, ne. Takže no prostě mezi prázdninama to budu muset nějak využít, jo? Prostě pak po letních prázdninách si zase pauzička taková a za zimních to bude wild. Ale pozor, čet, za rok a půl se připravte na super content, jo? Čet, už tam všechno vymyšlení dopředu. Připravte se. Desky, celky, ovky. Jedna černák. No teď by... Aha, já jsem na Václaváku. Kurva, jak jsem se sem dostal? Já ani nechtěl na Václaváku.
Hej, mě to sem už vede samo, že na Václavák. Je to tvůj spam point, že je pravda, tady prostě startu. Se těším na novou kapitolu. Čet, ale nová kapitola znamená léto až. Začnu to 26. A prozradím, bude stream z Německa. Pak TwitchCon a... Jo. Prostě... budeme hodně cestovat. A nebude to úplně, nebudou ty záležitosti úplně levný, jo? Ale pro content to stojí, co chci provést. Budu se teraz povedal, že chce jít v Clashi. No to může chtít dál, klidně. Budu se chce jít do Clashe, tohle je velká komedie. Prostě vám to schrnu, ne, nejdu po pajci. Schrnu vám to, prostě je konec. Jo? Takže jestli se vám content s Bruncou líbil a chtěli byste to nadále, tak to chtějte nadále a prostě jako jestli si Brunca na mě něco zkusí, že mě třeba napadne venku, tak to ať se připraví pak. To si jako moc nenechám líbit, jestli se něco takového stane. Myslíš, že to udělá? Máš u sebe to, ten ztratil někde. Jsem mu tam vypsal, vole. A on byl pak, vole, ještě nenávistnej, vole, že mám, že se bavím s tou Amálku. No, kdybych žádným beru, to jsou tvojí, vole. Tak jsem napsal, vole, se zatím, ne, nebudem nic, dobrý. Dobrý. Závisí svině, no. Já s tím nic neudělám. Já to třeba nedělám pro peníze zatím, jako Twitch. Já to dělám, protože mě to baví. Vy to víte, co jsem tady byl, mě bavili streamovat třeba pro 4 lidi, to nevadí. I když jste nic neposílal, já prostě streamoval furt. Protože mě baví streamovat, baví, když si s vámi povídám. Když je sranda. Ty jsou brikule. No. Já, vole, k někomu nemám závist. Já jsem ze všema v pohodě, ať si streamuju taky třeba. A tím taky chodí, vole, peníze. To mě je jedno. Já to, vole, nějak neovlivním. A ty peníze, co mi přišly v ten jeden den, to taky neovlivním. To jsem si neposlal sám, vole, to mi neposlal táta ani máma. Jo? To já neovlivním, čet. Tak nevím, vole, co zase Brunca zkouší. Ale už asi nevyzkouší. No. Tak uzavřem to tady, čet. Uzavřem to, nebo nechci zastrašit, čet, já se nenechám zastrašit. Uzavřem to, nebo ještě něco k tomu. Můžu poprosit o pusinku? Já ti udám ty lůze ušaty. Dobrý, vole, nepište nic už. Děkuji ti. Nemáš zač. Tak čekám, se podíváme. Byl jsi v trafice, kde pracuje Free School. V jaký trafice pracuje Free School? Co se stalo mezi tebou a Bruncou? Nebudu už to rozebírat, prostě je konec. Jedna kapitola skončila, druhá začne. A ne, ještě teď. Tak to byla jako ta, vole, pauzička od čtení, chápete? Teďka jsme si přečetli jednu kapitolu a už se mi nechce číst, tak to na chvilku odložíme a zase v létě se k tomu vrátíme. Víte, jak to myslím, ne? Snad teda. A jestli se Brunca bude chtít někdy zase kamarádit, tak ať to ani neskouší. No, stejně v bloku. Nevím, co bych s ním ani vyváděl. Pětka, bleška. Nevím, co bych s ním ani vyváděl. Teď jsme za mít píčoviny, furt to. Já už nevím. Zítra budeš zase nejlepší kamarád? Vážně co myslíš, jo? Jo, budu už. Zítra jdeme do Animevaru spolu, no. Takže tak. Všechno je to kampaň? Yes. Je to tak. Takže to je vše asi k mému. Kam vlastně jdu? Jo, ke Karláku. Pám za Frýsku tam. Ten chce co říct. Jo, jinak ještě jednu věc, nevím, i pro Bruncu. Dobrý, ještě. Mám voice crack, jsem v pubertě, stačí. Ne, ještě pro Bruncu, jestli
chce pomoct finančně, tak ať neutrácí za píčoviny. Třeba jakože fitko na celý rok. Permit na celý rok do fitka. Když máš skoro i nenájem, to... No nevím, jestli to je suprový nápad, ale dejme tomu. Tady tak rada, to není žádný hejter. V 15 finanční já nemám moc finanční gramotnosti. A aspoň tomu trošku rozumím. No moc tomu taky nerozumím. Taky utrácím za píčoviny četu. Je to tak, ale já na to mám, já si to můžu volit. Kdybych nemohl, tak vole, kupuju tak jídlo maximálně, nic jiného. Asi chci schodit 70 kg na Clash 10, tak hodně štěstí, ale to by se mohl i sám sebe poškodit, ne, kdyby to fakt chtěl udělat. 70 kg během půl roku, to je hodně zdravý. Ale no nic, necháme ho v tom, já se do něj nebudu žrabat, je dospělej. Prostě já mu do jeho financí nemůžu kecat. Já mu můžu poradit, ale je dospělej. Jde na nový pytel na odpust. Dobrý, vole, tomu. Tak ukončíme to tady už. Ukončíme to, jestli jo, tak jednička, jestli ne, tak dvojka. Já už nevím, co bych tomu řekl. Super, že napíšeš trojku. 1, 2, 1, 3. Ok, dobrý čet. Já nevím, vole. Bruncík prostě řekl, že už nebude nikomu pomáhat, zrovna o někoho. Čet. Ještě k tomu něco dodám, jo. On říká, že mi vyzve sám nahoru. A já jsem se na něm přeživil. Jako já s tím nemůžu nesouhlasit, jo. Mě kvůli Bruncovi stoupil taky číslo, a hlavně kvůli Hajzetovi. Jo? Kvůli obou mi stoupily čísla, ale čet. Jak přes koho jste se třeba dostali k Bruncovi? Já jsem Bruncu dřív ani neznal, přes koho jste se tam k němu dostali? No? Hodně z vás píše přes Hajzeta. Jako podle kdyby se neznal s Hajzetem taky. Říká, já jsem ho předosl, kvůli tomu jsem se ani přeživil. Tak podle mě tam má taky 20 lidí. Ale také to funguje všude. Hajzec taky dostal přes Čekol, s tím taky nemůže nesouhlasit. Já taky souhlasím s tím, jsem se dostal přes oba. No a budu se pak přes Hajzeta i... A prostě jako to jede furt dokola, přes někoho se furt někomu dostáváte. Jako už mi nasral na tý poutě, jak mi řekl, ty nemáš 30 korun na vstup. Ty jsi včera vydělal 23 litrů. Ty já srandu, ne? Co za kurva Bruncík je? Nechované hovado, který si myslíš, že dokáže všechno. Ten blbeček dostal peníze, díky tobě Hajzetovi. Jak se to dostal si říkat, tak on dostal minimálně 5,5. No. Tak jako já jsem mu taky pomohl s hodně contentem, co si budu jako. Kde je ten freestyle za ním? Já jsem mu taky pomohl hodně s contentem, chat. Jak by se třeba dostal do anime baru? No, myslíte, že ty bys tam ani nešel podle mě? Bych ho tam nenalákal. Pomohli jsme si navzájem? No, pomohli jsme si navzájem přes Google. Ok, dobrý Jardo, vole, nemyslím navigaci, ty debile. Dal ban i mě, ty. I tobě, Danieli? A ty jsi mi jako udělal co, Danieli? Však se ho tam podporoval maximálně, tak... Já nevím, ale... Co jsi mu třeba udělal ty, Danieli? Co dal někomu o moje moderáta, ten půlkuček to zabonal. Ježiš, to je dement, fakt. Mě zajímá třeba, jak dostal, vole, ten Daniel ban prostě. Když ten ho furt podporoval, poslal třeba dárky na Vánoce. Setkali, tak já nevím. Nic jsem neprovedl, jen prostě asi trucuje. No a jak to bylo už poslední měsíc, furt dokola. Vždycky jsem byl v pohodě a po streamu, prostě jak to bylo vždycky, že urazil po streamu a bylo to. Ty si mu něco udělal? Já jsem vůbec něco Bruncovi. Mě by zajímalo, co jsem mu třeba udělal já nevím. Ty jsi ho exekutor. Jsi prostě moc populární. Počkej, tady je chat. Okay, co to je? Můžeš mě, Honzo, jestli ty, protože nevím o novém moderátorovi, který před chvíli bylo snad 30 lidí. Čej, kdo chce móda? Koho neznám, komu bych mohl dát móda? Kde tady poprvé a chce móda, chat?
To je ten čet. A jestli to také bude furt dokola, protože nejdřív to byl Novby. Počkej, Novby nejdřív ukradl Bruncovi ty 3 litry? A nebo Brunca reportl Novbyho? Jak to bylo? Jako je pravda, že já jsem taky, vole, Bruncu, jako já jsem Bruncu taky podporoval a že jsem, vole, tam dělal taky prdel i z něj třeba. Prostě i já z Bruncu jsem si dělal prdel, vole, jak třeba měl ten sleeping stream, vole, tak prostě jsem tam psal 7,77, jo. Ale to se u kámošů dělají, ne, že si dělají prdel sami ze sebe, ne? Nebo takhle to mám i já. Nevím, jak to mají ostatní, ale co takhle to já mám. Já jsem se mu nikdy nesnažil už tak uškodit. A dejme tomu, že já bych to možná už ukončil. Jsem stejně na Karláku. Tak, jsem na Karláku. Kde má trafiku? Když se divím, jaký si na to měl nervil, on to se taky divím. Prostě já jsem se snažil, aby byla i prdel na streamu, ale mám ti na noc zarezervoval pokoj, můžeš si, ok, dobrý. Jako on Brunza je v nějakých dívech jako docela divnej. Když jsem se zeptal, jestli se mu líbila ta, jak se jmenuje, vole, ta 15 letá nebo kolik, Archit, tak jsem se zeptal, jestli se mu líbí, on jo, je optimální, necikuju. Ale přitom je 15 let. No nic, nechme to radši teď. Jak plánoval jsem na Maxe oslavu o víkendu, a jestli tam pojede Brunca, tak asi to vynecháme, čet. Kdyby se tam byli oba, tak to může dělat nepříjemnosti, čet. A když Brunca po mě uvidí, že tam jsem já, tak si úplně nemyslím, že by šel za mnou. Protože jako on to chtěl se mnou ukončit, ne já s ním. Já jsem byl úplně v pohodě, trošku už nervíky jo? Chápete. Nějak to už bylo vidět, jak je závistivý na všech. I na Honzovi hlavně. Jak jsme šli do fitka a vystral se na mě, to mě jaký nasralo extrémně. I když jsem mi omluvil, ale nasralo mě to, ty vole. Nikolka je free, ok, dobrý. O čem jsem se zase bavil, kurva, to vždycky zapomenu. O tom, že Nikolka dobrý chat. Tak jsme šli už do fitka. Tak tam ta nenávist byla už vidět, hodně velká. Když tam šli, byl furt tiktočný. Pak tam do hajzeta. Že on prostě třeba seru na to fitko. Stejně pak z toho bude zase na to reagovat hajzet, já z toho vytočím litr a on 50 000. Reakční kanály fakt jsou nejhorší. No, tam už to začala ta nenávist. Prostě už to bylo vidět pár dnů předem. Prostě kde je nějak spojený tyka s Bruncou a tedy asi, nebo už není, byl, asi už nepotřebuji být spojený. Tím myslím Nikolku, Bruncu a asi jeho moderátory. No, takže bych to tady uzavřel na téhle ulici, už za chvilku na Karláku jinak. A asi k tomu, jestli k tomu něco máte, tak napište. Třeba něco k tomu, no. Už to neřeš, už to necháme dejít. Už je konec, takže tak. Dáš tu Bruncovi větší pozornost, jestli já jsou všichni víme, že jdeme. Protože tam dělám vyjádření, nedělám nikomu pozornost. Sledujete někdo Etrix? On tam dává novinky. Já Bruncík dostal kopačky. Smutná zpráva. Já Bruncík dostal své přítelkyně kopačky na svých streamech, se poslední dobou nebal slovně útočit na svou přítelky. Si ještě nechal líbit a zpráva se s Bruncíkem rozešla. Dnes na streamu se Bruncík obuli do streama na Hajzeta True Martin, který jsou také líbit nenechali. Bruncík vzal Hajzeta do Clash of the Stars a Hajzet mu nepřijal. Hlavně z velké váhové převahy. Vrátí se Bruncík zpátky do svého streamu. Prostě konec vztahu s Bruncou. Chudák Bruncík už je osina, co mu mohl sypat chechtáky, tak se z těch druhých nevyrabe. No, jako já za to nemůžu, musí za to sám.
Já jsem nic neprovedl, já bych s ním byl klidně do té, kdyby vole nepíčoval. Ale, co už. Dobrý, vole, to, že nepřečtu zprávu. Nějaký chachtáky, to že poprvé to slovo 3. Takže ND, duo z Bruncu. Ano, je to oficiálně u konce. Oficiálně končím. A už snad nikdy se nevrátím před konec. Spadla klec. Kdyby se tě omluvil, kdyby se mi omluvil, tak se může klidně omluvit, ale co s tím? Já tu omluvu nepřijmu. On se neomluví, znáš jo? Ne, on se omluvá právě. Máš já pár... Zde už se klidnou. Dobrý, mohl bych se to, co tady je za akci. Máme tady vernisáž, malý galerie Umprum, tady máme vlastně vitrínu. A tam je vernisáž Johany Hnízdělové, která studuje na Umprum keramiku, jmenuje se to Mining Dragon. Jo, vypadá to zajímavě tady. No, 200 lidí tam. Jo. Tak si to užijte. Díky. Na Bruncu, běž do Brna za Brnem, ten příspěch na naše MSku prodruku. Aktuálně se k Bruncovi nikdy už neplánu vrátit, jo? To vlastně musí on. Pane kolega bez toho se k Bruncovi fakt neplánu vrátit. Měl by ses omluvit, jak jsem tady pořád psal všechno a vidíš, jak to teď je. Ale ono radíme o Bruncovi přepal, jsem byl s ním jako v pohodě. Akorát dneska, nevím. Brunce se hrotí s Honzou, fakt? Čekej, tak to se musím poslechnout. Jdu mu zkoušel volat, aha. Jo. To nebolo uši. No, škoda, že nejsem taky taková svině. Aha. Která jde přes mrtvoly. Jo, takhle. Jasný, no. Jo, poctivý člověk. Bude radši závistivý a trpět. To si děláš prdel, ne? Než aby byl ranos. To je extrém, kámo. To je extrém. Brunslice, až budeš koukat na záznam, že víš, že budeš, ty seš hroznej kokot. Fakt občas seš hroznej kokot, Brunslice. A já vím, že ty to uvidíš, prosím tě, vzpamatuj se. Ale já přeju Nikolce klidné spaní. Dobrý den. Chcem zeptat, pracuje tady Freescoot někdy? Kdo? Freescoot. Nevím, kdo to je. Takový pán, tady chat mi píše, že tady pracuje prej někdy. Jako Kuba? No, myslí Kuba. Jakub. Pracuje, no. A kdy má třeba směny, že já ho chci někdy navštívit? Myslím, že by tady měl být do čtvrtek. Ok, dobře, tak děkuju. Nashledanou. To je za emout, jdu ze střechy. Ježiš, já vidím emout, jo, ne, to dopadne. Bibu. Já to si jdu v chat se mu nastavit. Tak, to bude takhle pro vás. Jo, děkuju. Jo, si dělat nějak prostor, Jo. to máme kam dál. Mám to takhle. A to bude pro vás. Jo, Štěnky, jo? děkuju. Pro kukanče. Děkuju. Dělal si prdel chat.
jebe? OK. Mykeses. Mykesesy. Co s tím mám kurva dělat? Kolik to je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21. 22 cheeseburgerů. Dobrý čel, já vám zakážu ten QR kód. Máme mu airdrop. Burger drop. Ty jsi buzíček, veď, ty píčo. What? Něčet objednal pár cheeseburgerů, tak jestli nechcete. Ty píčo! Ty vole, kolik je tam cheeseburgerů? Proč je cheeseu? No, pár jich tam je. Naschle. Připej se, to začne něco stahovat, ne? Počkej, to je dobrý nápad. Tam se jen vevnitř. Že dáme trolíček. Bude sedět vevnitř. A já si připojím mnoho Wi-Fi, jako zvenku. A začnu mu tam něco stahovat. Co vy na to? Mafii. My head is shaking. To mi povyzve. Ježiš, co to děláte, vle? Ne, žádný arty. Chci vypněte arty. Čau Honzo, můžu se zeptat jenom, co máš za problém? Jo. Co? No, mám s tebou jeden problém. No. To je ten hodnej kluk, co nám přines ty cheeseburgery. Honzo, co máš za problém, nebo? Jenom tě závidím. To je jako vše, jo, kvůli tomu se hádáme. Tak já mám cheese. Já mám cheese Motory v kapse. motory za večer. Protože já jsem pak brala objednávky. Dáme stejný pěkná. Přesně. Každý člověk má být rád za to, co má. Tak to je pěkný, no. Možná. Lidi, jak to tady pro vás všechno mám, budou nějaké packy, nějaké noty, tak to budete mít. Ale máme takový počítací. Ale to by bylo dobrý. Ať to doteku Štěstí. Jo, zase štěstí. Štěstí. Tak jdeme. Takže máme problém, že jenom závidí. To je celé dramačet. Honzo jenom závidí. Tak, to je vše. Zná. A to kluka to památku, že začal dělat blbosti a začal moc rychle vydělávat na to, že je mu 15 let.
To je dobře, že začal vydělávat, když je mu 15 let. Jo, ale on dostal ke slávě za 2 týdny a já jsem se na to dělal rok a půl. A tak buď přející. A to je ten problém. natáčí. On má tu výhodu, že vypadá jak Krikoušek, což je pes a třeba ho nevěl. Ještě pak byl hlavně, ale to je fandím. Fandíte nebo nefandíte? Jo, fandím. Prostě mám content na celý léto, vole, já jsem v pohodě. A mezi tím tady poskáváme content, než se dostaneme k létu, úplně v pohodě. Akorát je to trošku těžký, jo, že to není úplně lehký poskávat content, jo, když můžu být v Praze. Mám content na celý léto, to se nebojte, takže prostě se snažím to v létě úplně rozjet na maximum, až bych to rozjel teď ten content. Jako to, že mě Brunca opustil ze spoluprácí, mi až tak contentu nevzal, prostě mám contentu dost, chat. To je dnes za content, chat. A já mám na léto teda dost content. Jo, Honzo, čau. Ty ten content budeme do léta nějak muset udržet. Se připravte na super content. A nebude to úplně, nebudou ty záležitosti úplně levný, chat, jo, ale pro content to stojí, co chci provést. Jak s vámi byli, by blbej,